Česká vláda se dnes zabývala mimo jiné i otázkou provozování tranzitního plynovodu. Operace Obnovená naděje v Somálsku má po dnešku další lidskou oběť. Včera pozdě v noci přijala Česká národní rada zákon o některých opatřeních v oblasti televizního a rozhlasového vysílání. Zřícení libyjského dopravního letadla stálo život 158 lidí. Obhájce obviněného i české ministerstvo vnitra dnes dementovali zprávu, že by se Petr V. doznal k pobodání předsedy KSČM Jiřího Svobody. Dobrý večer, vítám vás u posledního předvánočního deníku Československé televize. Především otázkami dělení majetku se dnes na svém poněkud slavnostnějším zasedání v Hrzánském paláci zabývala vláda České republiky. Ministr Kočárníky seznámil s průběhem ranního jednání se slovenskou stranou. Přes některá neukončená místa prý existuje snaha uzavřít vzájemnou dohodu do konce tohoto roku. Vyřešena se zdá dokonce i otázka části zlatého pokladu, kterou slovenská strana chce i za cenu finanční kompenzace. Zbývá dořešit dělení kuponové privatizace a státní banky a také nalézt vhodné budovy pro velvyslanectví v Praze a Bratislavě. Jedním z typů na slovenské velvyslanectví je právě Hrzánský palác. V této souvislosti jsme se zeptali na osobu českého velvyslance v Bratislavě. Je to místo, které já za sebe bych považoval za téměř místo na úrovni ministra vlády nebo na této úrovni postaveného člověka a musíme to zabalit do obecných koaličních jednání. Jestli vám něco prozradit, tak jsme se dohodli, že koaliční jednání předsedů koaličních stran by mělo být v úterý 29. v dopoledních hodinách a měla by být věnována výslovně právě personálním otázkám. 27. prosince by měli o nedořešených otázkách jednat oba republikoví premiéři v Bratislavě. Česká vláda dnes přijala také dohodu o společném působení českých a slovenských vojáků v rámci sil OSN v Jugoslávii. Z rozpočtu vyčlenila 1,5 miliardy korun pro Všeobecnou zdravotní pojišťovnu, aby mohla zahájit provoz hned od začátku roku. Schválila rovněž protokol o kvótách na vývoz českého textilu do zemí Evropských společenství. Tento nový protokol znamená zvýšení kvót vývozu z České republiky v roce 1993 proti současné době na příští rok v různých komoditách o 20 až 40%. Vláda vyslovila uznání dosavadním restrukturalizačním opatřením vedení ČKD Praha a přijala záruku za úvěr státní banky na dodávku tramvají do Brazílie. Vláda pověřila ministra průmyslu a obchodu, tedy mne, aby dojednal určitý překlenovací úvěr od konzorcia bank ve výši 1,3 miliard korun pro ČKD Praha, krátkodobý překlenovací úvěr na překlenutí té obtížné situace, s tím, že garanci poskytne Fond národního majetku, ale pouze akciemi ČKD Praha, neboť z titulu privatizačního projektu fond vlastní, teď si omlouvám se, nepamatuji si přesně z hlavy, kolik procent těchto akcí, ale těmito akciemi bude garantovat ten překlenovací úvěr. To je rozdíl od škodovky, nebudou to akcie jakékoliv, které vlastní fond, ale pouze akcie toho podniku, o který jde. To je důležitá změna, je to přitvrzení těch podmínek. Ministr Dlouhý odjel ještě před závěrem zasedání do Židlochovic na jednání se svým slovenským kolegou Černákem o transformaci a privatizaci českého plynárenského podniku a tranzitního plynovodu. Vláda se ještě předtím přiklonila k variantě dvou nadnárodních společností, které by zajistily provoz tranzitního systému v obou republikách a třetí dceřiné společnosti k plnění všech dohod a kontraktů. Na program včerejší 11. schůze Národní rady Slovenské republiky nebylo nakonec zařazeno projednávání ústavního zákona o dočasné sněmovně Národní rady, protože vláda Slovenské republiky k němu doposud nezaujala stanovisko. O tom, zda se poslanci tímto zákonem budou zabývat ještě letos, rozhodne předseda Národní rady po poradě s poslaneckými kluby. Podle Ivana Gašparoviče je návrh příslušného zákona legislativně obtížný. Jeho vypuštění z programu bylo reakcí i na jeho neprůchodnost při zasedání vlády Slovenské republiky. Ivan Gašparovič zdůraznil, že transformace poslanců federálního shromáždění do Národní rady Slovenské republiky by si vyžádala legislativní změny v ústavě, podle níž má slovenský parlament 150 poslanců.
Poté, co Česká národní rada v pondělí nepřijala zákon o některých opatřeních v televizním a rozhlasovém vysílání, došlo k poněkud paradoxní situaci. Československá televize zanikne k poslednímu dni letošního roku a spolu s ní by při neexistenci nové zákonné úpravy zanikla i vysílací práva v jejím držení. Některé skeptické hlasy navíc mluvily o tom, že na stávajícím kanálu F1 bude pro televizní koncesionáře od 1. ledna připraveno jen zrnění. Jiné prameny přinášely údajně zaručené informace, že postačí usnesení vlády a z F1 se stane vládní kanál. Všem těmto pověstem učinila přítrž Česká národní rada, když uvedený zákon v kompromisní verzi předložené skupinou poslanců včera pozdě večer přijala. Podle něho České televizi připadne jeden celoplošný kanál jako její vlastní. Druhý bude svěřen do správy na dobu do zahájení vysílání soukromým držitelem licence. Stávající kanál OK3 bude Česká televize užívat až do konce roku 95. My jsme několikrát deklarovali připravenost vysílat na dvou okruzích, respektive dočasně třech okruzích. Udělali bychom to, i kdyby nebyl žádný zákon schválený, my jsme rozhodně nenechali obrazovky zrnit. To bylo spíš hysterizující, dramatické vyhlášení několika poslanců, autorů, předkladatelů toho původního návrhu. Ty hlavní dva programy budeme skládat komplementárně, jsme několikrát řekli, ten třetí samozřejmě, ten bude vždy ten třetí. A budeme se snažit samozřejmě ještě inspirovat nějakou novelu tohoto zákona, protože se nedomníváme, že by měla mít Česká televize ten druhý okruh dočasně, tam je to limitováno snad rokem 1995. To by samozřejmě nebylo úplně šťastné řešení, protože bychom za 3 roky se zřejmě snažili dobudovat tu síť toho třetího kanálu, třetího vysílacího okruhu na pokrytí třeba 70-80% obyvatelstva České republiky a samozřejmě bychom za to pokrytí, do toho pokrytí investovali obrovské prostředky, které bychom chtěli, aby se nám vrátili, nebo spíš divákům vraceli delší dobu než jenom 3 roky. A co se týče budoucnosti programu OK3, a to zejména jeho dobudovávání, tak tady je vlastně, se skýtají velké možnosti, že za pomoci orgánů spojů bude tento program už vlastně celoplošním po těch 3 letech, když se do něho tady řádně investuje. A ať už tedy ho po těch 3 letech využije privátní společnost, nebo bude přidělen České televizi, tak je to zejména teda služba našim divákům, tak aby jaksi pokrýval více než těch dnešních 40%. Váš předseda, pan doktor Korte, mi včera v parlamentních kuluárech řekl, že včerejší rozhodnutí České národní rady je v podstatě koncem duálního vysílání v České republice. Je situace skutečně tak vážná? Já bych tu situaci nebral zdaleka tak katastroficky. Přesto jsou mnozí soukromí žadatelé, kteří počítali s rychlou privatizací OK3, zklamáni. Připomeňme si ale, že přijatý zákon je kompromisem a jako každý kompromis je dobrý a zároveň špatný. ČTK dnes vydala zprávu, podle níž se 19-letý student Filozofické fakulty Petr V. měl údajně doznat vyšetřovateli, že dne 5. prosince pobodal předsedu KSČM Jiřího Svobodu a jeho dceru. Po dvoudenním popírání své účasti měl včera Petr V. učinit doznání, při němž neuvedl motiv svého činu. Tuto informaci ale odpoledne dementoval obhájce zadrženého Štěpán Roman. Tiskový mluvčí policie České republiky Aleš Svoboda připustil, že se vyskytly nové skutečnosti, které jeho původní zprávu zpochybňují. K věci se prý vyjádří až poté, co ji vyšetří inspekce ministerstva vnitra České republiky. Podle jeho dřívějších informací potvrzují obvinění krevní a vlasové stopy a pachová stopa na masce nalezené na místě činu. Tyto důkazy jsou ale pouze nepřímé. Obhájce Petra V. uvedl, že jeho klient nadále důsledně popírá jakoukoliv účast na tomto činu a podle informací ČTK podal obviněný na městské prokuratuře v Praze proti rozhodnutí o vzetí do vazby stížnost, o které bude rozhodovat Nejvyšší soud České republiky. Petr V. je stoupencem anarchistického hnutí a píše do časopisu A kontra. 5.12. napsal článek o pobodání předsedy KSČM a 8. prosince dokonce vystoupil na toto téma i na tiskové konferenci. Podle redakce A kontra je prostě syndromem dlouhotrvající vlny nesnášenlivosti a velice nešťastného a dá se říct primitivního antikomunistického štvaní, které prostě stotožňuje pojem komunismus s praxí totalitní strany, která tady vládla. Tolik krátká výpověď obviněného.
V pondělí provedl vyšetřovatel policejního úřadu vyšetřování hlavního města Prahy neúspěšnou domovní prohlídku v redakci anarchistického časopisu A Kontra, jehož je Petrové redaktorem. Ten týžden proběhla prohlídka i v bytě šéfredaktora časopisu Jakuba Poláka. Anarchistický časopis A Kontra otiskl v polovině tohoto roku prohlášení skupiny Revoluční partizánské autonomie, ve kterém se skupina neznámých lidí hlásí k tradicím a metodám zahraničních teroristických organizací typu německé frakce Rudé armády nebo italské Brigáde Rosse. Tehdy jsme se zeptali, co o této skupině vědí redaktoři A Kontra a také policie. RPA, víte, kdo se zatím skrývá? Co je to za lidi? Tak nevíme. Víme o tom, že v časopise A Kontra vyšlo prohlášení revoluční partizánské autonomie a tato organizace nám není neznáma. Připomínáme, že útok na Jiřího Svobodu není první podobnou akcí. Těmi jsou dva pumové útoky, jeden na Staroměstském náměstí a druhý u Hostivarské nádrže v Praze. Telefonicky jsme se spojili s předsedou KSČM Jiřím Svobodou. Ten nám řekl, že situace při potyčce s útočníkem byla natolik vypjatá, že on ani jeho dcera nemohou potvrdit, zda útočník a obviněný jsou tatáž osoba. Pokračujeme zprávami ze zahraničí. Zítra by se měli v egyptském hlavním městě Káhiře sejít ministři zahraničních věcí Egypta, Sýrie, Libanonu a Jordánska. Jak dnes bylo oznámeno z Damašku, jediným bodem mimořádné schůzky by se měl stát problém Palestinců deportovaných z Izraele. Rozhodnutí vyhostit takové množství lidí považují uvedené státy za bezprecedentní. Deportovaní Palestinci strávili už šestou noc na území nikoho mezi libanonskou a izraelskou hranicí. Pobyt ve stanovém táboře jim stěžuje mrazivé počasí, nedostatek pitné vody, jídla a léků. Libanonská vláda trvá na svém prohlášení, že deportovaní nesmějí vstoupit na území pod správou bejrútské vlády a nadále brání humanitárním organizacím, aby jim poskytli pomoc. Izraelská strana je rozhodnuta ignorovat všechny výzvy OSN. Jestliže se Palestinci pokusí o návrat, budou proti nim použity střelné zbraně. Nejvyšší soud státu Izrael, který včera zasedal, tento postup jednoznačně potvrdil. Mluvčí Palestinců Hanan Ashraviová dnes výrok izraelského soudu ostře odsoudila. Podle jejich slov není za takovéto situace možné pokračovat v mírových jednáních. Představitelé islámské organizace Hamas trvají na tom, aby Palestinci bojkotovali nové kolo blízkovýchodních rozhovorů, které se má konat v únoru ve Washingtonu. Demonstrace proti deportaci a zákazu vycházení na Izraelem okupovaných územích dnes podle svědků připomínaly bouřlivé období počátku palestinského povstání, takzvané intifády, před 5 lety. Nejméně 40 Palestinců při nich utrpělo zranění. Zákaz vycházení, který platí v oblasti už 16 dní, byl včera pro část obyvatel města Gazy odvolán. Poslední předvánoční den přinesla akce Obnovená naděje, jejímž smyslem je především pomoc hladovějícímu obyvatelstvu Somálska, první oběť ze řad hlavních aktérů operace Američanů. Postiženým je civilní zaměstnanec amerického ministerstva obrany, tři další muži byli těžce zraněni. Jejich auto dnes ráno najelo na protitankovou minu nedaleko města Bardera, které zatím ovládá somálský generál Hirsi a odkud jsou hlášeny těžké klanové boje. Další mina byla nalezena nedaleko od místa tragédie. Novináře o incidentu informoval plukovník americké námořní pěchoty Fred Peck, který mimo jiné řekl: zatím nevíme, zda jde o staré miny, či zda byly na silnici položeny v posledních dnech. 31. prosince navštíví americké jednotky v Somálsku prezident George Bush, který tak podle svého tiskového mluvčího Marlina Fitzwatera chce demonstrovat zájem Spojených států o somálský lid a americkou oddanost principům humanitární pomoci. Severoatlantická aliance dnes předala generálnímu tajemníkovi OSN Boutrousu Ghalimu plány na vojenskou operaci, která by zajistila dodržování zákazu letů nad územím Bosny a Hercegoviny. Plány počítají s nasazením bojových letadel, ale nezahrnují útočné akce, jako například bombardování srbských letišť, jak to požadovaly Spojené státy. I dnes se v Srbsku i zahraničí diskutovalo o tom, zda nedělní volby v této republice byly regulérní nebo ne. Jedním z mála politiků, kteří uvítali opětovné zvolení Slobodana Miloševiče srbským prezidentem, zůstává vůdce bosenských Srbů Radovan Karadžić. Ten dnes rovněž vyslovil názor, že vytvoření zóny se zákazem letů v Bosně by přineslo do této občanskou válkou zmítané země ještě více neklidu. V takovém případě by podle Karadžiče byli ohroženi zejména příslušníci mírových sil OSN. Bez ohledu na Karadžičovo prohlášení byl dnes na americké letecké základně Aviano blízko italsko-slovinské
libanonských hranic vyhlášen stav pohotovosti. Během několika dnů se zde očekává přílet nové eskadry bojových letadel F-16. Smutné Vánoce budou mít tyto 2000 muslimských obyvatel Bosny, převážně žen a dětí. Teprve po několika hodinách čekání se koloně autobusů a osobních i nákladních automobilů podařilo překročit chorvatsko-bosenské hranice. Chorvatským městem Novska už prošlo od začátku roku víc než 30 000 lidí, kteří se v Bosně ocitli bez domova. Přitom právě Vánoce přivedli do kostelů ve zničeném a vyhladovělém Sarajevu stovky lidí různé víry. Společné mši pravoslavných, katolíků i muslimů dohodli představitelé těchto církví už před měsícem v Ženevě. Obdobná duchovní slavnost se uskutečnila i v hlavním městě Srbska Bělehradu. Ruský premiér Viktor Černomyrdin dnes přijal demisi bývalého ministra vnějších ekonomických vztahů Piotra Avena. Oznámil to mluvčí ruské vlády. Demise ministryně sociálních věcí Ely Pamfilovové však údajně přijata nebyla a podle místopředsedy vlády Borise Šaltykova se s ní naopak počítá i do nového kabinetu. Na 70 000 tádžických uprchlíků donucených k odchodu ze svých domovů občanskou válkou dnes prolomilo zátarasy na hranicích s Afghánistánem a situace v této oblasti se údajně úplně vymkla kontrole. Podle ruských vojáků, kteří slouží na vnější hranici Společenství nezávislých států, se někteří uprchlíci dokonce v Afghánistánu ozbrojují a poté se snaží vrátit zpět do Tádžikistánu. Libýská vláda dnes v souvislosti se včerejší havárií libýského dopravního letadla Boeing 727 vyhlásila třídenní státní smutek. Letoun se zřítil asi 50 kilometrů jihovýchodně od Tripolisu, nedaleko tamního letiště. Všech 158 lidí na palubě zahynulo. Představitel letecké společnosti Libyan Arab Airlines odpověděl na otázku, zda šlo o kolizi Boeingu se startujícím vojenským letadlem, jak tvrdí očití svědkové, že očekává výsledek úředního vyšetřování. Oběti údajně nelze identifikovat. Proto by dnes měly být pochovány do společného hrobu. Na palubě letadla směřujícího z Benghází do Tripolisu bylo podle neoficiálních údajů také 6 cizinců. Čínská vláda vyzvala Francii, aby nejpozději do jednoho měsíce uzavřela svůj konzulát v Kantonu. Oznámil to dnes mluvčí pekingského ministerstva zahraničí. Tento dramatický krok je reakcí Pekingu na prodej francouzských stíhaček typu Mirage Tchajvanu. Příslušnou notu tlumočil francouzskému velvyslanci v Číně, Claude Martinovi, náměstek čínského ministra zahraničí Tiang Enchu. V prohlášení zdůraznil, že tento obchod firmy Mirage Dassault vážně zhoršil bilaterální vztahy mezi Čínou a Francií. Francie dnes se vyjádřila nad čínským rozhodnutím uzavřít francouzský konzulát v Kantonu politování. Vlivem útoků černošských extremistů na bílé farmáře stoupá v Jihoafrické republice napětí. Týká se to zejména pohraničních oblastí s Bantustanem, Transkei a Lesotem, kde k incidentům došlo. Během posledních několika dní bylo zavražděno už 5 Bělochů a okolo 40 utrpělo zranění. Ke dvěma útokům ve východním Kapsku se přihlásila Azanská lidově osvobozenecká armáda, militantní odnož panafrického kongresu, jejímž bojovým heslem je slogan Jeden osadník, jedna kulka. Na vyhlášení války Bělochům reagovali afrikánští zastánci apartheidu, kteří rovněž oznámili, že se připravují na boj. Skutečně smrtonosný vánoční dárek dnes dostal jistý britský voják sloužící v severním Irsku. Při běžné silniční kontrole poblíž města Cookstown obdržel od projíždějícího řidiče plechovku čokoládových bonbónů. Jeho podezření, že by s jejím obsahem nemuselo být všechno v pořádku, záhy potvrdil přivolaný vojenský pyrotechnik. Mezi lákavými sladkostmi se totiž ukrýval i 1 kilogram Semtexu. Už třetí bombový útok za poslední týden otřásl včera večer stanicí metra Hampstead v severním Londýně. Díky předchozímu varování a evakuační akci londýnské policie nebyl při explozi nikdo zraněn. Irská republikánská armáda, která před Vánocemi většinou stupňuje svou aktivitu, se však po tomto výbuchu rozhodla dopřát Londýňanům klidnější prožití svátků. Podle jejího dnešního vyhlášení totiž irští extremisté svůj ozbrojený boj na 72 hodin přerušují. Vánoční příměří vstoupí v platnost dnes o půlnoci. Více než 100 000 převážně mladých lidí se ve Frankfurtu nad Mohanem zúčastnilo pochodu se svíčkami v rukou, pořádaném proti sílící vlně neonacismu a rasismu ve Spolkové republice Německo. Projevy rasové nenávisti byly u našich sousedů zaznamenány i dnes. 29-letá turecká žena a její o 5 let mladší švagr byli v Kolíně nad Rýnem zraněni poté, co jim do obličeje vybuchla bomba maskovaná jako vánoční dárek.
Budoucí americký prezident Bill Clinton jmenoval poslední klíčové členy svého kabinetu. Pro křeslo ministra zahraničí byl podle očekávání vybrán zkušený právník a diplomat Warren Christopher, který zastával funkci zástupce šéfa diplomacie už v 70. letech, a to ve vládě Jimmyho Cartera. Ve svém prvním projevu předneseném po včerejším jmenování v Little Rocku ve státě Arkansas zdůraznil Christopher, že vojenská síla Spojených států musí být v budoucnosti podporována ekonomickou výkonností a proto nelze oddělovat americkou zahraniční politiku od domácí. Druhá vlna kuponové privatizace bude podle českého premiéra Václava Klause pravděpodobně konečná a měla by být realizována buď celá, nebo alespoň její významná část v příštím roce. Představoval bych si, že by se kolem poloviny roku mohly začít distribuovat nové kuponové knížky, řekl premiér Klaus. Vyslovil domněnku, že další vlny kuponové privatizace již nebudou a že pak budou jen jednotlivé privatizace. Někdy za 10 let můžeme dospět k názoru, že nutně musíme privatizovat pošty, ale to už by nebyla žádná vlna, to už by byla privatizační jednotlivost, dodal Václav Klaus. Prince Charles si dnes dopoledne prohlédl zámek v Českém Krumlově. Jeho návštěva je skutečně zaměřena na prohlídku dobových objektů. Tady viděl i unikátní nádvoří, divadelní scénu, která je však už 8. rok mimo provoz. Tajemník městského úřadu Jaroslav Vlach vysvětlil ojedinělý způsob privatizace objektů, které jsou ve městě. Tyto kulturní památky jsou privatizovány tak, aby se zabránilo přeměně Českého Krumlova v německé město. V dnešné tlači se objavily články s titulkami, či se podíláme na výrobě drog v Lotyšsku. Mohli byste nám povedať, co se vlastně stalo? Slovenská policia v spolupráci s německou a lotyšskou policiou zadržali skupinu páchatelů, kteří vyrobili a do Německa dopravili 3097,5 kg drogy zvané MDA na báze amfetamínu. Suroviny a polotovary na výrobu této drogy zaobstarávala istá bratislavská firma, která ich dopravovala do jednej chemické továrne v Rige. Tam sa droga vyrábala a potom sa letecky prepravovala do Nemecka, kde sa mala distribuovať. Táto firma bratislavská sa zaobrala aj nejakou inou činnosťou alebo len prípravou týchto látok? Zaobrali sa výhradne touto činnosťou. Koľko ľudí bolo zatknutých na Slovensku? Na Slovensku zadržali a dali do väzby 4 mužov, majiteľa súkromnej firmy a jeho 3 zamestnancov. Spomínali ste, že jeden z cieľov cesty ministra Tuchyňu na Ukrajinu bol aj tento. To bol jedným z bodov rokovaní s partnermi na Ukrajine, práve tento prípad. V Mladé Boleslavi byl dnes dokončen 200 000 vůz Škoda vyrobený v tomto roce. Jde o rekord v celé bezmála stoleté historii mladoboleslavské automobilky. Na tuzemský trh bylo letos dodáno 95 000 vozů, což je 3,5× více než v loňském roce. Přibližně 79 000 vozů bude exportováno do západní Evropy a Asie a zbytek, tedy asi 26 000 vozů, do střední a východní Evropy. V pražské kinokavárně Myšmaš byla včera slavnostní předpremiéra prvních 5 dílů rozsáhlého projektu filmové a televizní společnosti Febio, který má název Gen, čili Galerie elity národa. Zakladatelem a ředitelem společnosti je Fero Fenič. Jeho projekt dokumentárních portrétů největších současných osobností českého národa bude mít 100 dílů. Jednotlivé dokumenty vytvářejí přední filmoví tvůrci. První díl, portrét premiéra Václava Klause, vytvořený Jurajem Jakubiskem, uvede Česká televize 4. ledna. V druhém dílu představí Ondřej Trojan Václava Havla. Cyklus Gen bude vysílán každý týden. Dnešní deník končí a zítra se uvidíme netradičně už v 18 hodin. Děkuji za pozornost a příjemný zbytek večera.